Nacházíme se v Dolních Kounicích na jižní Moravě, ve městě, které je známé především pro torzo kláštera Róza Célí. Židovský hřbitov v Dolních Kounicích se nachází asi 250 metrů jihozápadně od Masarykova náměstí, přes ulici od místního křesťanského hřbitova na svahu Šibeniční hory. Je chráněn jako kulturní památka České republiky. Byl založen v roce 1680, má rozlohu 7623 metrů čtverečních a nejstarší dochovaný náhrobek pochází z roku 1688. Patří muži jménem Jozua Selig ben Jákob Braunschweig. Dříve vedla ke hřbitovu úzká a strmá pěšina mezi domy a zahradami. Na této straně se nacházela valeně klenutá márnice. Ta má vzhled jakéhosi tunelu nebo průchodu, neboť je v terénní průrvě. Ve zdech tunelu jsou dosud vidět výklenky, zřejmě pro umyvadlo a pro desku s modlitbami. Původní vstup s márnicí byl v 80. letech 20. století zazděn. Nyní se chodí přes celé městečko po cestě na Trobušany a od ní po vrstevnici. Hřbitov má charakter louky, po níž je rozeseto asi 1300 až 1500 náhrobků. Dochované náhrobky pocházejí z období od konce 17. století, tedy roku 1688 do druhé světové války, do roku 1940. Ty starší jsou soustředěny v jižní části, novější především na západním okraji, a ty nejstarší, které jsou v severní části ze 17. a 18. století, jsou vytvořeny prostě ze žuly, mramoru, slepence a pískovce. Jsou jednoduše zdobeny a členěny. Náhrobní kameny z 19. století jsou kamenicky hodnotné, neboť mají klasicistní výzdobu rostlinných a ornamentálních prvků. Motivy spodobňují klasické jména, rody, vlastnosti či zaměstnání zemřelých. Původně jednoduchá výzdoba náhrobních kamenů se rozhojňovala. Od poloviny 19. století se na nich rozšířila němčina místo původní hebrejštiny a vzhled náhrobků částečně napodoboval ty křesťanské. Dochovaná řada barokních, klasicistních i moderních náhrobků a jeho poloha ve svahu nad městem podporuje malebnost celého sídla. Hřbitov vlastní a pečuje o něj Federace židovských obcí v České republice. Židovská komunita v Dolních Kounicích existovala od poloviny 15. století. První písemná zmínka o ní se týká roku 1581. Původní židovská čtvrť byla spolu s městečkem vypálena Švédy roku 1645. Nová židovská čtvrť poté vznikla kolem synagogy na západ od náměstí. Největšího rozmachu komunita dosáhla po polovině 19. století, kdy Židé tvořili čtvrtinu obyvatel Kounic. Patřili mezi ně mimo jiné i předkové rakouského spolkového kancléře Bruna Krejského. Komunita zanikla za nacistické okupace, kdy byla celá deportována do koncentračních táborů, které přežila pouze paní Ruth Kopečková Morgensteinová. Dolnokounická židovská komunita tak přestala existovat v roce 1940. Milé bylo, že jsem našla maličkou plantáž lesních jahod přímo mezi náhrobky. Chviličku jsem uvažovala, zda si utrhnout, ale nakonec jsem je nechala mrtvým. Musím podotknout, že tenhle hřbitov má asi nejvíc členitý terén, na jaký jsem zatím na pohřebištích narazila. Jak jsem řekla, v Dolních Kounicích měl předky i dřívější rakouský spolkový kancléř Bruno Krejský, který sem jezdíval za svými bratranci a dědečkem na prázdniny.
Jeho dědeček je na tomto hřbitově také pochován. Roku 1979 tento hrob bývalý kancléř také navštívil. Vím, že hřbitovy nejsou pro každého, ale až budete v Dolních Kounicích, zkuste se na tomto židovském zastavit. Kromě něj zde můžete vidět zámek Kounický, několik kostelů a nebo především slavný klášter Róza Célí. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, nezapomeňte sledovat tajemství hřbitovů také na Instagramu a já se na vás těším příště na dalším hřbitově.